Jana Matlášková a Martin Seidl, absolutní vítězové ve svých kategoriích a také v závodech v klasickém lyžování na 15 a 30 km třetího ročníku šumavské třicítky. Jano, jak se vám líbila ta letošní trať? Trať byla úžasná, na sněhové podmínky úžasně upravená, nádherný počasí, dobrá stopa. Co pro vás znamená Šumava a tento region? Šumava je nádherná, jelikož jsem Jihočeška, takže Šumavu má člověk rád. Celý dětství jsem tam strávila na lyžích. Určitě stejně jako Martin Seidl. Martine, jak na vás působil letošní ročník? Mně se to hrozně líbilo a jenom můžu potvrdit to, co říkala tady Jana. Krásná stopa, krásná trať, hezký, klouzavý to bylo, krásný počasí, opravdu to vyšlo pěkně. A co vám všechno se vybaví, když se řekne Šumava? Tak taky, já teda nejsem úplně sice Jihočech, ale za mladá jsme sem jezdili hodně, ať už se školou, ať už s rodičema a teďkon tady vlastně v regionu taky máme nějaký rekreační objekt, takže v podstatě tady jezdíme sem hodně často. Takže gratulujeme absolutním vítězům i vítězům ve svých kategoriích třetího ročníku šumavské třicítky. Děkujeme.